Do mixéru nám dorazil taky dneska první host a pozor, je to doktor. My jsme zjistili, že tady doktora docela už dlouhou dobu potřebujeme. Doktor PP, vítám vás tady. Ahoj. Tak mám říkat doktor PP nebo Petr Pečený? Jak je ctěná libost? Tak já budu říkat pane Péťo. Tak. Tak to radši. Doktore. Tak doktore. Doktore, co je novýho? Doktore, ty hrajou. Co je novýho? No, máme nový klip a nový CDčko. A co víc sníh? To je pěkný, to jsou pěkný novinky. K tomu klipu, který si samozřejmě pustíme, tak já už jsem se na ně díval, je tam strašně ženský. A je to veselý klip. Je tohle to teda teďka cílem? No tak ono to bylo cílem vždycky kapely Doktor PP, protože my jsme od začátku vlastně to založili jako prostě abychom se bavili a odreagovali se. A vlastně už to takhle děláme 15 let, dokonce za tu první desku jsme byli nominovaní tenkrát na Grammy a teď jsme si řekli, že tomu dáme tu korunu, že jsme si pozvali krásný zase holky, modelky do klipu a prostě užíváme si zaslouženou zábavu. Já jako občas sleduju právě takový ty videoklipy nový, tak tam jsou vždycky jenom jako ženský, že jo? Takový ty letní hity a všechno, to nemůže bez ženský být. No ono, jako chlap bez ženský být nemůže, no a když trochu zestárne, tak hold musí trochu přeplatit, aby se mu nějaký ty modelky toho klipu obětoval, no. Ty mladý kapely to mají snadněji tam. No ale každý si zaslouží svý, no. A doktore, já se ještě musím zeptat, my jsme se tady bavili už mimo, jsou pořád síly na to dělat takovou tu veselou muziku? Jo, já myslím, že člověk čím jako dostává více rozumu, tak zjišťuje, že jediný, co má smysl v tom životě, je nějaká zábava, jo. Takže vlastně pro nás je to takový vysvobození a pozoruju to vlastně i v té partě, co zase jsme vyrazili na Gambrinus Tour, to znamená, že jo, tři sestry, my, Ečka, MZH, takže se na to strašně těšíme a opravdu jediný cíl je se tam pobavit, no. A když se baví ještě k tomu lidi, který zatím chodí hodně, zaplať pámbu, no tak je to bezvadný, no. Co víc můžeme chtít. Když jsme u těch tří sester, tak Fanánek psal tenhle videoklip? No, Fanánek vůbec, vlastně my jsme už tohle, myslím, naše sedmý CDčko a já jsem se tohle si z toho dělal legraci, protože to je vlastně můj brožovaný život, on, jak my jsme opravdu kamarádi a on mě zná strašně dobře a je takovej pozorovatel života, tak vlastně v těch sedmi deskách ty jeho texty přesně mapujou mý určitý etapy a teď tahle je o tom, že se mu vyprávěl. O ženský. No jasně, no, tak ono většinou je to o ženských, jo, většinou, a většinou smutný příběhy. Ale tady dokonce se ještě navíc hostil té role svatého Petra, protože vlastně vtip toho, nebo vlastně to memento toho klipu je, že i když člověk celý život lumpačí a prostě dělá to, co by neměl a nežije podle těch přikázání, takže stejně nakonec přijde do nebe a tam na něj čeká ten svatý Petr s tím panákem toho fernetu a všechno pokračuje dál, takže to si myslím, že... Máme tady CDčko doktora PP. To takhle ukážu. A připravili jsme se rychlou soutěž, kdo ho bude chtít. Tak otázku jsme vybírali společně a ta zní, jaký je vlastně druhý povolání doktora PP? Proč doktor? Tak pište přes www.očko.tv a ten nejrychlejší vyhraje a během klipu nebo po klipu ho potom vyhlásíme. Teď už klip Zdravý doktor. Krátí, zeleně, modlitba, zvík, vzdávám hol.
Nový videoklip Zdravý doktor přišel, představil jsem do studia mixéru doktor PP. Ahoj, tak ještě jednou. Byl to nářez a my jsme se vás ptali v rychlosti, jaký je druhý povolání doktora PP. Tak, co to je, jaký je? No, advokát, právník teda. Právník. A dělá takovouhle muziku. No. Správně odpověděla Anička, takže Anička dostává CDčko. A já jí zdravím, Aničku. Moc si to užijí. No a teď hned k dalšímu klipu, protože jako doktor PP teďka plánuje něco na Sicílii. No, my jsme ještě vlastně, protože máme strašně rádi naše fanoušky, kterých nám strašně moc přibylo, jsou na nás moc hodný, tak jsme vymysleli takovou věc na facebookovém našem profilu, že se rozjela soutěž, kde se hezký holky, já jsme zjistili i chlapci, posílají svoje fotky a fanoušci vlastně hlasují a vyberou prvních 10 holek teda, bohužel pro ty chlapce, protože chlapci tam budeme my na tom klipu. A z těch 10 potom pan režisér a ještě dva lidi, nebo prostě taková komis, vybere teda dvě holky, které s náma pojedou vlastně na 4 nebo na 5 dní, tuším na Sicílii, kde jsou našima hostama, takže jim platíme letenku, budou s náma ve 4-hvězdičkovém hotelu, prostě si to užijou a malinko budeme natáčet a zahrajou si prostě ještě navíc hlavní role, takže prostě dvě role v klipu. Holky teda se vyfotí na Facebook, dají to k vám? Přesně tak, pošlou to tam, pak samozřejmě musí zalobovat u svých kamarádů, aby jim poslali hlasy, to už je nebudu učit jako právník, že jo, to holky jsou daleko mazanější než právníci. No a ty dvě nejlepší s náma pojedou a moc se na to těším, vám se, to bude fajn. Takže moc držíme palce, dopadne i tenhle ten další videoklip dobře. No děkuju moc. A já díky taky za návštěvu. Já děkuji za pozvání. Mějte se krásně. A doktore, hodně štěstí. Díky. Teď se dáme SMSku. Ahoj misty, zahraj pro mou nejvíc nejlepší kamarádku Lucinku písničku With or Without You od YouTube se vzkazem, že se moc těším na společný víkend. Klárka, posíláme. The shore, you gave it all, but I want
Já už vítám Míšu na drátě v Mixéru. Čau. Ahoj, ahoj, zdravím. Míšo, bylo dřív vajíčko nebo slepice? Asi vejce. Jo, ale když přece vajíčko jde přece ze slepice, ne? No tak když to bereme jako dinosauři, tak musím říct, že spíše jako vejce. Jo, takže kvůli dinosaurům, takhle to je. Dobrý, dobrý. Koukám, nebo slyším, že tam máš asi prcka nějakýho? Mám, no. Tam sleduje každý den. A jak se jmenuje? Jmenuje se Tereska a druhou mám Lilianku. A pro ty budeme hrát? Nechám ji zahrát teda od psa, je takovou tu odrhovačku, gentlemana. Saj, no a už někomu dalšímu, jenom prostě dětem. No, ještě dceři, ty druhý teda, segře, samozřejmě vám do Mixeru, jestli se vám to líbí. Líbí určitě, to je jasný. No, tak... A že jsi tak hodná, tak od nás dostáš ještě CDčko Rytmuse, jo? Jo, děkuji moc. Tak se měj, čau. Taky, ahoj. Gentlemen. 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 Gentleman.
Teď už se přesouváme na Facebook Mixéru, kde se vás ptáme, co bylo dřív, jestli slepice anebo vajíčko a proč. Píšete, že třeba Šárka Doležalová dinosaurus, takže podle ní nejdřív byl dinosaurus, pak slepice. Tady Chikyo Hikarui napsal, jasný, že slepice, ty vole, tak dobrý. A ještě co mě dostalo, tak 100% je tohle. Kristýna Janíčková napsala, že první byl Harry Styles a potom teprve slepice. Tak dále pište vaše témata a odpovědi na tohle a taky dorazí za chviličku do mixéru Voxel, další host, tak si i na něj počkejte.